Koně jsou fantastický, taky v tom, že opravdu vám vrátí to, co jim dáte. A to jak v dobrém, tak ve zlém. My jsme třeba ve stáji kupovali koně z jatek, kteří tam byli, protože byli zlí, kopali, kousali. Ale bylo to tím ve všech případech, že prostě se k ním lidi nechovali hezky. A že třeba je byli a tak. A my jsme si je vzali a opravdu stačilo těm koním dát lásku, vrátit jim zpátky důvěru k lidem a úplně se změnili. A já mám nádherný příběh. My jsme tam koupili takhle takový hucula, který byl šílený, jo, koupal, kousal venku, když se na něm jezdilo, tak na zadní a vykopával a tak dál, a tak dál. A u nás byl, tak se tak jako sklidnil a pak si ho koupili takový lidé, kteří dělají techniku parily, což je podle pána, který vytvořil takovou techniku, jak komunikovat s koněm a navázat s ním právě jakoby důvěru, důvěrný vztah a tak. A já koukám jednou takhle na televizi a bylo to nějak před Velkou Pardubickou a vidím, jak tam nastupuje takový šedivý hucul. A říkám si, tyjo, to vypadá jak náš Filip. No jenom, že tomu koníkovi chodilo dítě, podlejzalo pod břichem a mezi zadníma a ten koník si napovel si lehnul a ten člověk na něj pak jako nasednul a on vstal. No prostě úplně milionovej, 100% zlatý. Říkám, tak jako Filip se u nás hodně sklidnil, ale tohle jako asi možný jako není. A pak opravdu říkali v té telce, říkali, a toto je kůň Filip a trd. A já jsem si říkala, že to je teda fakt neuvěřitelná proměna. Protože z toho řádítka, z toho zlobivého koníka, když se mu dalo dostatek lásky a dostatek jako času na to, aby zase začal důvěřovat lidem, tak se stal 100% milionový kůň, který byl k dětem zlatý, laskavý a mohli opravdu se o něj starat i ty nejmenší. Takže buďte hodný na své zvířátka, oni vám to vrátí a vrátí vám to mnohonásobně. A o technikách, jak navázat kontakt s koněm a kdo se tím zabývá, si řekneme v dalším vstupu.